Ale však neumíš to Azera, tak chceš dělat. Drž píču, já umím. Neumíš ho. Já ho ukážu, fakt už. Ne, Předtím nebyl prostor, jsme to posrali, ale to je jedno. ne, Teď to ukážu. jdeš jako kot. Jo. Na tom není nic těžkýho, jako na tom Na to jako to není těžkýho. Není jo. Však to neumíš. 2 itemy, jak vole to štípe pak už. No, ale musíš to jako umět Zraž zatvorat. hlubu, vole, hovno. To i bez ruky to zahraje. Dead man walking. Je zajabný. Já nevím, asi jo. Je tam lítat, vole, dělej. Když to umíš, tak je každý hádec se dobrý, to což nic stejně k hovnu, vole. No, nejsem sám. Keza, máš zaja? Já tě klidně naučím. Nehádej. Tak král. Stačí řídej, coaching. Ká. Jdem ten, jo, invade. Caitlyn je easy, ne, na hraní. Jo, Počkej. Má range, vole, nekonečný. určitě easy, no. Musíš, Tak kolem range, ne? musíš používat spely, no, ale. Tak. To umím udělat. Já hraju midlaner. Jdem invade, no. A pak jsou tady dva pičo opustilci. Jak je možný, že jsme tady a vy tady. Žubu. Měli jít vrchem. 30 sekund do zrození poskoku. Feeling lucky. Beru. We're taking over. Co jsou tady, vole? Já se taky bojím celkem, no. Máš strach, jo? Zrodili se poskoci. Tak dobrý. Nikdo, ty kurva jsou. Tady jo. Elis došla. Tady je, Tady. Nevěřil jsem vám. Beru teda. Nemají vardu. Zalez. Galio. Oh. Jdem, fight. We fight. We fight this. Here we stand. 4v5. Logitech. Logitech. Easy, vole. Beru buff. Dejte mi kill, kundy. Už to mám zase Graves, kámo. Useless do píče. Nechci dát tu hru, kámo, ještě jedno zase vzal. Pěkno, no. Sračka jedna. Mají junglera tady. Ježiš. To si nic, no. Nic se ti nestalo? Čo si slepý, ty kokot? Chceš pomalu jak vatka, no. Pičo. Ty jsi jako, nešlo nic jiného, než abych se tam stoupil, nebo neumřel. A Jdeme Elise? Můžem. Come back. No, jdu. Vidím. Vyšší, tě nezabije. Mám pauka. Pojďte tady. Prosím? Ne, prostě ty vezmeš, kámo. Dobrý, big damage. Ne, ty seš debil vymrtelnej, kámo. Nebreď. Jsi typický jungler, za sebou všechno, vole, víš? No jo, no. To stává. To je jediný, jak ty dokážeš vyhrát jungle, jinak bys si v životě nevyhrál, vole, protože si bereš každý kill, ty píčo. Máš pravdu. Za Gravese, hlavně za Gravese, vole. Ano. pičo, projdu doporučený Čem to je statik po toto shift. jungle, vole, jako hovno, vole. To píčovina. Vypnou tebe jako nezrej, vole. Josef, Co? static shift, že je doporučený. Co jo? Logitech kill. Very nice. To mě dojebává jak svině. Jsem tam? Proti pece? Ne. Niko. Mají varda, To myslím, je, mají vardu? to je Niko, jo, tohle to. No tak jdem. No ne. No. Co to fakt? Ne! Proč nedal mi to kvěčko? Mrde. Pušni aspoň, jak máš píči vejů. Já to pušu, no. Když půjde. Už tu farm, já tě zapřu. Do piči.
Říkám, že jak hovno, tak kde si trkám. Pičus vylízanej. Typický ten, to je jediný, co ty dokážeš zahrát v jungle, vole. To je prostě pro čuráky, vole. Máš pravdu, jo? Ježišmária, máte pravdu, my sme svine, sme to spravili a ideme sa ospravedlniť. Paráda, vole. Ano, chcípe na to. Skurvenou Niko, vole, s pičenou, která se může, vole, přeměnit na miniona, vole. Nejsi úplně magoři, klid. Jak vymrdanci, vole? Co? Jo, magoři, ne vymrdanci, klid. Vole, Gravec má v jednu chvíli kokol, přijde si na všechno, víš? Samozřejmě, to se pak hraje, no. To se pak one-shotuje za Gravece, no, když má všechno, to je paráda, vole. Já, nechtěli. Dobrý Petr, jsme kill, jo. Rozbal v konce. Já ho chcem, já ho mám. Som silnejší ako on. Takže dobrý deň, vidíte? Level 4 proti level 4. Proste ako dobrý deň. Ja ho chcem. Ja ho zabijem. Proste ako, ja ho mám. Je můj. Piče, Niko skába, tady ještě chvíli gangy má, víš, no. Ninka. Jo, jo. Okay. No, měl to. Asi nic. No, flash. Káka na Gále, on není na midu. Prostě tam draka. Běžím zpátky. Elise mid. Možná. Asi. Gále, jo. Já to dám na toču. Ne, úplně no. Běžení, běžení. Jdu taky. Jen to udělám. Byl to one shot, no. Jsou low. A nemám mátečku. Třeba udělám, když má flash, Píčo, 1 HP všichni. Nice. Nice. Ajaj. Spider-Man. No way home. Se nezabiju. To nejde to, vole, to v píče, vole. Helisank on top lane. Really, nigga? Mám ho. Teď jsi nastarovala skoro, ne? Dej mi kanona. Nikající. To zajebe ještě. No, tak Nedodžuje. za píči. To bolí, no. No je to jiné. Ne, nemyslím. Pomoc. Jo. Ty máš žovno. Ani more bullets. Bullets. Bigger weapons. Ty vole. Oh, bigger weapons. Need more bullets. Jdu prostě Ikona, na jo. tam Niko, kámo. Vole. To je roaming support. To je pěkná sračka, že může být dál milion. Stává no, můžeš napočítat vždycky. Srat, vole. Jdu. Je můj. Jdu. Nemůže doženout můj hook, já jsem undodgeable. Hej, botlane jde na mid, jo? A, má flash asi. Botlane jde na mid, jo? Yes! Paráda. Jdem je, teda bot. Nemám odpět. Bude Niko, poznáš. Waste to, To nehneme asi. to je nic. Lanterna byla Já kde? tady. O. Jdeme? Sure. Tady nebyla, paráda. Tady už jde gaming, vole. Nice, a S tím plejte prostě nic neuděláš, vole. Pojď sem, jak třu ty. Tohle. Tady, ještě jednou. Mám to. Dobré. Se na to. Asi hádám. Jo, Niko je někde spotnutá, jo? Jo, na botu, jo, ne na botu. Are back. Čeho si Říkat jinxel. banku. Botu, no, konečně už. Ty pičo, money, ward.
Pičo. Vidím na botline. Taky běžím. Ajaj. Klid, už jsou naši. Oh, Galio. Jdu. Něco? Nejde, vole. Tak má bot. Táta, ne? Galio jde nám bot. Drží mu život. Letíme? Teraz je. Jdem na blanku. Ty pičo. Je. Dobrý, hrej. Ne! Není konec. Zaběž, ne? Tohle zástavný. Galio, on je Čím to pro mě teď skončilo? Shuffle god. karta, došle mu to. Komba. Když Jak si to Už šlo? nebylo, tam už nebylo co, no, tam už nebylo co. tam jde. To jako víš, Pojď se vykolat tady. kam jako šel flash, můj? Galio mi nasral. Dobrý. Mohu hodit dvojitý Včko. Čiže jsem úplně všude, kámo, fakt se snažím jako. To bylo crazy, no, to bylo crazy. Všude až ne na boty. Ach, tam nepotřebujeme. Kde myslíš? Preberk, ne? Šťůbka vylízaná, skurvená, vole. Ne! Dej mi to, vadí. ty čůra. Bude šla jako kanon, bude šla. Máš se zabili. Co to je tanky, vole, kde bude? A má ten. Píčovinu. Niko záda. Jinx už je živá. Oj. Mám. Hasta la vista, baby! Bad buff, ticking. Jdeme už Release. bacha. Dobrý, ta už i Niko. Tu mám. Teď chudák. Jdeš? Jirko, prosím tě. Jo. Jirko! Mám vizi! Ty pičo, dobrý. Můžu? Ne, já. Jinx. Abych ji zabil, ne? Jdem dive, ne, asi. Minion je to. Jo. Logitech. Pičo. Škoda. Nechám ultinu. Čo? Ještě dám Logitech hook. Jdem draka. Jdi do píče, no už. Málo. Přijel Lís. Když jí upneš, tak jí a možná radši hodit draka. tam. Oh shit. Galio. Pičo, co jsem mu, proč jsem mu na auto tak A neubral? radši draka, jo, rychle. Když přijel Lís. Tak teď jdi do prdela. Jestli to fajde jako. Já dám. Mám málo. Draka aspoň rychle. A mi tam ani vole. Si ho zabil. Ty kokot, tady má vardu? Rychle Jirko. Pomoc. Jdu. Kde? Už tam dohrali bangry, no. Teď nás. Já si. Není, už to není ono. Pičo, Even though I only have a mat on the floor, I think he's in the bed. Oh, Baker, maybe in trouble. Your Pojď ti death mark podrobuješ. tries to clean it up for Easy. you. Oh, look at the cleanse, look at the moves. Baker, what was that? Takový vohovně, no. Měl tady vardu. To je čurák. Úplně nevěděl. Galio. Galio je freakor, co? No tam běžím, no. Tam budou fighty. Chinese ty. Zachytila. Běžím jak Magor. To netankil jak Iron Golem. Joj. Pičo, dunk, show. Na tapu. Kde je, no? Na mě teraz už. Káru na top. Jo, to Jirko? je to je docela one shot asi. Na to. Defuj mid. Přijde Herald, takže klid. Pičo mu dáš. Dávám docela ty vole. Je Říkám, tam Elise možná, jo? I hit dose. ty vole. Na mě zastavila ta píčovina. Pičo, normál to lov jsem na AD carry tady, tyjo. Má ghost. Nechal. Pičo. Vole, Kos. jsem se zlákol. Jo. Je tady. Kunda. Galio. Ne, megapen tu kámo. Lol. A úplně. Ani se dávám ještě. Nebejte Galia? No, that is a weapon! Nice. Co to žere ten týpek? Bot, no. Nevím, kámo, ten Galio je extrémně Mega moc. Tak jak kokot, proč? Jenom ono Mega hraje bot. Jackson totiž, víš? Pade na to Arka. Víš to zbytečně. Sračka vyjebaná. Je tady, no. Máme na ultinu.
kámo. Si tě zabije? Pič, ale Dobrý healing heal. pěkně. Pomoc, jsem se, že jde za mnou. Postřel, to je postřel. Já mám bomby, víš docela. Jak ty vole. Běžím no, tak mám málo. Ale nevím, To byl Chris. clean jako Tverko, to bylo hodně clean. To je Logitech. můžem. Joj, Easy game. Šnu bot. nice. Jo, jí můžeme, ale. Já ji nehooknu se, ale... To je píče. Jo, tam už je ten, Jdu, tak to je piči, no. Tady se tady. To nevím. Tady backlineu spíš. Já jsem v píči. Tak, nemá ulti no. A Jirka tam je sám no. Šli po mně oba dva. To Ečko nejde dál přes zeď? Jde. Jde, ale ne přes tu stolu. Přes tuhle ne, to je si strava přes tuhle. Přes tuhle? To Jsem jde. stál tady jsem stavil jsem Ečko, ano, mám to jedno je polo rozdíl. Tady je raptory. Záleží jak to dáš Ne, si. nechám. Ty to dáš nějak na piču. To jsem se úplně, tam se to tady bylo docela, no. Jsem na baronové. Zdaleka nula, no. Ono, Ne, nevzal. no vision. Co to je bylo? Ona to najednou byla ta kytka. Ona byla ta kytka z jungle. Tak to zase sral, vole. Nějaký Logitech hook, čum. Niko je ta varda. To jsem, piči. to asi jo, no. To už je halus, no. Tak se jde to hra, ale... Třeba fajti nebo... Oh, to je ono, to je ono. To je ono, to je ono, to je ono. To byl ten hook. To bylo ono, to bylo? Jo. Push, nemá. Bot? A jdu bot. Hardback. Jdu na bot. Prosím. Vy kurvy, jak mě kryjte. Já jsem dostal one shot. Ne! Nejdu o to, no way. Dva v těch na mě spálila. Vik, kvečka? Nice. Máš. Nice. To je drak zapal. A jdu. Pas. Musky, musky. Je tam no. A se snaží obíhat asi, no. Pičko dojedu zde, vole pohled. Joj. Aatrox. Jo. Jdeme, všichni. Píč, já jsem v píči prostě, co mám dělat, vole. To je piči. Aatrox je piči. Dal 17 Atrox. Kde jsem byl ten level jako? My jsme 14, vole. Jak je to? Jo, ten se rozděl. 17? 17? To si děláš prdel, jako z čeho, vola. Nevím. A mi píču. Nepřítel byl zabit. Toč, děvečko. Tak on nejde? Oj, budeme dělat, že jsme... Ta kytka. Rozeptej. Ne, sedno to. Zabije mi? Teda, tahle. Tak jdem Galia. Ne, Jirko. Jirko, proč takhle? Prosím tě. Tel byl zabit. Dobré, no. To je Aatrox, hej. Ty piče. To je nechtěl, no. Jsem chtěl Ne, jako to- co nejdřív Aatrox potřebovat, tady, nebo to Aatrox odpal tady, on, jo. no. Jo. Aatrox je tady, ale chlapci. Dobrý, mu nic No, nebereme. tohle je GG, Já jsem v píči. tohle je GG. To se omlouvám, ale to je Systémový prostě Atrox, máč, no. vole. Tak tohle je tu máč, no. Dvojzáře. Jsem z toho vyjel, no, když jsem dal to Ečko do hajzlu. Ne, nevyjel jsem. Ani píču. 400 AD, 140 armor, 3500 HP. Nejhorší, že ani ten Darius si nic neudělá, víš? Nic, to není šance. Tady možnost. To je píče, jako. Dobrý, já to mrdám tohle nejdůležšího. Kdo to vyhrál, piče? Jsem říkal, no Bez prostě... ruky kokot na to vyhrál. Zase. Nemůže být na tom, no, na Zubertovi prostě. Co to je, vole. Já na AD carry, vole. Se prostě nedá vyhrát pak, vole.
Petr, ale vole, Nezhrál bez ruky. ty to moc na to, no. Jsem zabral na tom Prostě bez topu, ruky, vole. čurák. To byl disaster, no. Parádní hra. No, mě se to aspoň bavilo, no. Byl to je, no. First bot advantage. To zase byl ten gen, no. Klid, Petr. To zase byl gen. Ti rozumíme. Všichni to trapla. My ti věříme, Petr. Vy gaučíci pojebaní, serte už na to, nepíšte kurva nesmysly na gauč, jenom chodíte a děláte takhle kurva na gauču, kurva vente, postavte se vole a jděte s náma kurva pozbuzovat, potřebujeme to jak sůl.